Ale ona mi tam vzadu řekla duben. A jako mi řekla listopad, nebo já nevím, no já jsem. Pervač, rozsvíť tam. Čávy. Vediš, Hanka Kalačávy. Na už zaplaču, čo máš? Abych si viděl, aby si to neřídla. Hej, oni si to demají. Ty ponožky, hej. Ovo ponožky mám dopadne. Na už zaplaču, šapesky ty a žaura dali, na? Už ho plaču, na? Plaču žala, vričača? Haha. Áno, Jačaj. na žadelko. Baba si ho pláži to žebrko. Co to za ne půrum? A ode je půrum čaje. I daj si budu. Aj opěr. To je naša Maruš. Ještě, no. Daj si budu. Oša, vojan. Vojan z zuboš. Na. Milo. Hází to po zemi. Dala malé rumy. Najikli. Motor se, motor se takhle tu. Narovnej se. No, dobrý. Já, digo. Řekni mě to. Vaněčko, a kam se sere? Táto, ty jsi se vzul, ale jenom trochu. Na mou duši ho se vzul. My jsme praví jihočeský lidi. My jsme z Hoštic, my jsme... Náš uliže rove, a? My jsme čestní lidi. My nejsme žádný ty... My nejsme žádný utrmasaní. A co ona řekla, jakože... Jako jaký je horoskop? Ona ví. Já říkám, tam vzadu, ne? Že když se narodila, ona mi řekla dubnu. Ale ne, ty jsi mi řekla tam vzadu, víš, ne? A tu sa opět No. A mi řekla duben, ne? A ona říká, nebo listopad. Já nevím, bo já jsem... Jo. Nevadí. Já už já pro ať už dělal tiše. Se mnou. Pervačka. A? S Janíkem. Heroní téka šuky, Románo. Přímo čáry má na uších, no. Neužárá. Neužára pro Aťus, nauža pro Aťus. Sarkandel. Cibula, ne? Hodně silná cibule. Dobrá. Ej, prikelene stolovka. Teď se budete smát, kundi. No to ze mnou si můžete dělat. Taně? Jaj, nauka Máro. Cípí, čo ten kluk chce, já nevím, ty vole. My mi aprikerovo šuflíkos. Joj, bože můj. Jaj, naj se bare šuplíky, Romále. Ona všechno musí být. Hej, Pascal, ty vlasy.
Venčej to nejde. Čaj, to neumím. Říkám tě čajek. To snad není pravda. Kodal benzodu. Tak. Vypadá to dobře. Ahoj holky, to jsou ty připálení. Vedli, pochvál mu to. Tak to je žehnaný zlej s práškama. Kde to máš jedno? A jsme na kterém pěru Ty jsi neviděl ty fotky, jak jsou tam, jak je Bendík. Proč? Strejda. Jaký strejda, On Bendy? jsme ho oblíkal, Bendíka. On se fotky. Jo. Dostal párovku, čepici, brýle. Ne, strejda. No, hraje Karla Gotta.